povýšení? Víte, že vydávat se za policistu je zločin. Dám vám čas na to. Položte to, Joshi. A nechte si ty keci. Ano, pane. Upřímnou soustrast. No, to bylo divný. Jo, a v tomhle tom jsem vyrůstal. Je to spousta práce, máme odjet už zítra. To nebude zábavný. To nic, já se bavím za oba. Asi bych vám měla poděkovat. Vloupání a porušení 4. dodatku pod záštitou policejní autority. Čeká vás federální vězení a navíc soud o tučnou částku. Jen ty právní poplatky hodí balík. Nevím, o čem mluvíte. Řekněte mi, proč bych neměla jít za Graham a žádat vaši výpověď? Když mě vyhodí, budu pro Elijah k ničemu. A on bude potřebovat pomoc. Řekl vám o Abby. Blá, blá, blá. Ano, svět je plný číšem, ale já vaši nabídku nepřijímám. No, jste jen zaměstnanec.